Já se jakože bojím, kámo, já se bojím, že to, nebo jako tohoto já používat na tebe nebudu, protože to je instakill, ale já to prostě jasně někam hodím, kámo. To je instakill? No jasně, no jasně. No to pro... Hele, schválně. Ne. Myslím, já jsem... Já jsem to hodil blbě do Kámo, to není boomerang, to se ti nedá. Já jsem další videjka a dneska se ještě na začátek před videjkem podíváme na jednu věc, kterou bych vám rád ukázal. Jedná se konkrétně o tenhle ten herní set Laser X, což je momentálně taková, jak to říct, set dvou pistolí, který si dáte na sebe a můžete proti sobě se svým kámošem střílet. Akorát samozřejmě nestřílíte žádný normální náboje. Jedná se o takovejhle blaster, který je v podstatě připojený ještě k takovýhlemu malinkatýmu zařízení, který si dáte na tělo a v podstatě vy s kámošem můžete proti sobě střílet. Každý má jednu zbraň a musíte se vždycky trefit do tohohle toho bodu. Je to v podstatě taková variace Laser Arena, pokud jste v ní někdy byli, třeba napište do komentářů, pokud jste tam byli, ale nicméně je to taková variace z toho důvodu, že v podstatě tady ten blaster máte doma. A vy vlastně můžete pobíhat po svém baráku s tímhletím blasterem, s tímhletím na sobě a můžete prostě mít svůj laser arénu úplně doma. No pokud samozřejmě chcete, můžete jít i ven. Tenhle ten blaster s tímhletím zařízením funguje i venku. Možná si říkáte, hej, není to náhodou nebezpečný na vaše oči? Není, protože to obsahuje ultrafialový paprsky, který vůbec nejsou škodlivý, takže je to pev cajku, takže se nemusíte ničeho bát. V průběhu tohohle videa si pak ukážeme, jak tahleta zbraň funguje, co všechno s ní můžete dělat. Nicméně možná si říkáte, hej, ty kráso, já jsem sám, jsem takový ten cápek, co nemá kamarády, ale rád bych si to zkusil, ale prostě, hej, nemáte si s kým zahrát. Jako třeba já momentálně, jo? Já jsem takový ten člověk bez kamarádů. Abych se přiznal, osobně mi tahle ta variace ale je docela dost nadchla, protože v podstatě, když máte tady tyhle ty blastery a máte zároveň ještě tohleto, což je taková herní věž, tak v podstatě nemusíte mít žádný kamarády, můžete si vystačit s tím úplně sami. Takhle v podstatě vypadá ta herní věž, je docela dost velká, jak můžete momentálně vidět. A hej, tahle ta herní věž obsahuje spoustu modů, se kterými si můžete zahrát vy, nebo prostě s kámošem, taky proti sobě, což je prostě pecka. Na tuhle věž se potom taky v průběhu videa podíváme, jak v podstatě funguje, takže se nebojte, uvidíte tam úplně totálně všechno. Ale musím říct, že tohle je fakt superová varianta na to, že když prostě si chcete zahrát nějakou podobnou hru a nemáte žádný kamarády, se kterými byste si to mohli zahrát, tak prostě stačí vám tahle ta věž, na kterou budete střílet, nebo bude ona střílet na vás přímo tady z tohohle, jo. Pozor na to, ona vás taky může střílet, což je taky zajímavý. No a stačí to zapnout a prostě můžete si vybrat se spoustu různých modů, což je pecka. Samozřejmě, pokud se vám tahle ta věcička líbí, tak když tak do popisku videa máte na ně odkaz a můžete se na to rychle kouknout. Prostě já musím říct, že tahle ta věcička, tahle Laser X set a celá ta věž mi přijde celkem docela zajímavá varianta oproti prostě těm arénám. Já osobně bych třeba do té arény ani vůbec v podstatě nešel, protože já jsem sám a jako co já bych tam sám dělal, já bych si musel sehnat nějakou skupinu třeba o 8 lidích. A to já prostě nejsem schopný nějak extra sehnat, takže tohoto mi přijde taková zajímavá varianta, možná i levnější, protože v té aréně bychom zaplatili o hodně možná víc. Nevím, takže mi to přijde fajn a osobně jsem tu spolupráci právě vzal kvůli tomu, protože mi to fakt přijde dobrý. No ale teď už to nebudu zdržovat, jdem se vrhnout na videjko. Tak jo, jsme momentálně ve hře, mám tady momentálně vedle sebe Bozyho, nazdar Bozy. Hello, zdravím tě Bozy. A dneska se podíváme na takovýhle krystalový lucky bloky, který by měly dávat nějaký bazuky, dokonce snad i nějaký další bomby, všechno možný prostě. Hej kámo, bude to dneska hodně bombový, proto jsem si zvolil ty lucky bloky, protože hej, jako, má to trošičku spojitost právě s těma pistolema a těma blasterama, tak jsem si říkal, hele, možná by to šlo do sebe. Wow, ok, takže jdeme se do toho vrhnout, nebudeme to dneska nějak prodlužovat, protože přece jenom, už jenom s tamtím, s těma blasterama to bude dneska hrozně dlouhý, takže jdeme se do toho vrhnout. Samozřejmě pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude 1000 lajků, budu to brát jako, že chcete další lucky bloky s Bozym, že? Yes, jdeme to. Yeah. Ok, jdem se na to vrhnout a jdem na to, ok. Wow, kam co jsem to dostal? Gamer Mode Charm? Hele, já jsem dostal Flight Potion. Kámo, já mám, cože? Já můžu lítat! Kámo, co? Čím na to? Já můžu má lítat bez čímkoliv. No já mám Flight Potion, já mám na 5 minut, takže. Ale ty máš poťak, ale já mám takovouhle věcičku a to když si dám... To máš ty? No to máš taky, co to je? Počkej. Se podívej do toho, do inventáře, co ti to přidává. Magic Focus 3. Aha,
Tak to totálně nechápu, co je sakra. Dobrý, nebudu to zdržovat. Nicméně tady dnes s tou věcičkou je teda zajímavý, že můžu má lítat. Takže potom bude zajímavý ten boss. Never Diamond Shovel. Aha, takže asi není diamantová. Já nevím. Aha, Never Diamond Axe. Aha. Jo. Kámo. Dobře, no. Hele. Kolik jsi toho dostal, sakra? Já jsem dostal stack. Aha. No počkej, to jsou antibloky. Nebo jsou. Tak to máš dobrý věci, kámo. No nicméně, já jdu teda nakonec, protože tady... Jo, dobrý, užij si to. Už je to tady, dobře, tady to vyhážu, to já si nechám. Mám už pro tebe krásný unlucky poťák, co máš? Nic, já mám tady jenom prostě jedna. Jo, tady srdíčka. Jo, srdíčka, jasný, chápu. No, co je tady to? Mysterious Potion, random poťák, random effects. No, tak to se máme na co těšit. Kámo, ne. Co máš? Magic Nuke. Já jsem dostal nukleární bombu. Ne. Ale ano. Já jsem dostal Mysterious Potion Random FX XD. Zkus to. Já snažit. Já se jakože bojím, kámo. Já se bojím, že to, nebo jako tohoto já používat na tebe nebudu, protože to je instakill, ale já to prostě jasně někam hodím, kámo. To je instakill? No jasně, no. Zkus to. Hele, schválně. Ne. Já jsem to hodil blbě do h**a. Kamo, to není boomerang, to se ti nevrátí. Tak nic no, tak nevadí no, já jsem nějak doufal, že to prostě poletí dolů jako prostě, jak koule nějaká. Takový ne, ale... fail. To ach bože, no tak nevadí, třeba tu... třeba dostaneme ještě nukleární bombu jednou, jo, takže třeba to potom můžeme zkusit ještě jednou. Ale jinak pro info ještě by tady měla být jedna teda nukleární bomba, takže díky bohu za to. Kámo, jak jinak, to zahodil. Jinak jsem dostal tohoto, nějaký krystalový sword, jo, hej, to je, prostě nevím co to je. Takže, nice. Prostě jako, dobře jsem to zahodil, no. No jako dobře, no. Hele, pohoda. Dobrý, no, pohodě. Co tady to? Hej, SpongeBob Sharpness 5, je dobrý, jo. Hele, Miner's Charm. Okay. Kámo. No. Já tě lituju. Ne, nelituješ. Co jsi dostal? 2,5 stacku Magic Nuke. Cože? Kámo, 2,5 stacku. Jdem to zkusit. 3, 2, 1, teď. Pojď. Co to udělá? Proč umřeli ty prasata a nic? Právě tam... umřeli jenom, tak já to dám pod sebe, jo? Já! No tak ty jsi dobrý no, tak pěkný, tak aspoň mám teda jakože zbraň, která zabije nás dva, ale nikdo nebe vítěz. Oh, to seklo. Oh, nový věci, nějaký nice. Počí seklo, nebo je teďka tady někde díra, jo, dobrý, není. Já si pár říkal taky, jestli tady náhodou se neobjeví nějaká pačuzna. Škoda, že se neobjevil nějaký pořádný hřib. Hřib. Já dostávám samý studny, jako. Tak jako studny jsou fajn občas, jo, ale no, co jsem občas, dostal? No, počkej. Co to je? Crystal OP Magic. Ok, tak to asi hele, emeraldy. Hele, co to dostávám? Ok, teď se nám teda checkpoint, pecka. Oh, diamanty. Co to je další charm? Kámo, já dostal regeneration charm, takže budu mít teďko regeneraci, pecka. No, tak dobrý, no. Co máš? Hele, mám healing card a mám asi, kolik? 4 ty řádky srdíček. To si děláš legraci. Ne, pohodě. Tak dobrý no, tak Bozy má skoro nekonečno srdíček, pecka. No jakože jo, pohodě no. Ale, nestěžuj si. Každý má něco no, prostě no, nevadí. No. Meč! Oh, máš meč, jaký? Crystal Lucky Sword. Kolik má attack damage? Aha, 6. Oh, dobrý. Ne. Já jsem se lehkám, protože já mám právě taky krystal. Jo, počkej. Co? On mi dává trošku jako nějaký jako poušny, no. Ne. Neříkej mi, že... Install her, jo, strange, jo, 3, jo, pohodě, no, je to na nic, bude. Jo, tak jsem rád, že na nic, tak je... Jo, je úplně na nic, no. Já jsem získal bunny charm, můžu skákat do vejšky jak nějaký zajíc. Já jsem dostal auto jump. Aha.
Autojump? Jo, autojump, ale nevím, jak se to používá, ten charm. Co tam hodím? Místo toho bych tam mohl hodit třeba tady to. Prosím, hop. Bum. Crystal Apple, v pohodě. Crystal... Ne, to jsou normálně ty... Strange card. Super. What the fuck, kámo, proč máš tak dobrý věci? Co je, ty jsi tady machroval, že máš dobrý věci. Já na to použiju tu nukleární bombu a nazdar, hej. No, tak to teda ne, jako. Teda jo, hej. Bude se to počítat tak, že prostě víš co, že no, tak když jsem tě zabil, tak seš, tak jsem přežil a vyhrál jsem, jo. No, oh, písek. Jsem rád, že to potvrdil. Jo, další ne. Já ten okay. Samej, no tak ten ti nedám, ale. Ten tady zahodím. Jak jako, že mi ho nedáš, tak já si jdu pro něj, jo? No, já jsem ho zahodil. Do háje. To se mi nelíbí. O, ok. Prosím. Jo, tak jablíčka ty já aspoň beru, ty se bude hodit. Když já tady nemám kam žádný ten. Máš nějaký armor? No nemám právě, ale já mám diamantu plnou říť, takže... Já jsem koukal, že by jako nějaký armory by tady měly být, jo? Takže něco by se snad mohlo jako najít, ale... No, já něco dopadne. Najdu určitě. No, ty jo, no, ty z toho dostaneš, už to vidím něco, prostě. To bude pěkně... Ne. Okay. Co máš? No zase další nukleární bomby, jinak v pohodě. Hej, a proč mi... Kámo, jako, hej. Co jsem dostal, jako Coca-Colu, nebo co to je? Coca-Colu? Ultimate Crystal Drink, kámo, já se bojím, až to vypiju, že to prostě bude totálně OP. Hele, jo, stack, přes tak diamantu v pohodě, jo. Aha, no tak se aspoň děláš diamantový ten, armor, že jo? Asi udělám všechno diamantový. Tady mám tyčku, dobře, tu bych si možná, jo! Tu si nechám. Dobrý, no. Že jo, mám peněz. Máš peně? Hele! Oh, speed charm, co zůstal? Hele, mám tady to, chainový věci, protection 5, všechno. Oh. Já jsem dostal nějaký další lucky bloky. Počkej, co z toho, spadají z toho, ale to jsou celkem fajnový věci, jakože to nejsou žádný šity. Ježíš. Lucky potion. No jo. Ne. Ale jo. Jo, je to tam. Co máš? Ne. Bazooku. Hej, ale do... Ne. To bude pecka. No to bude pecka do mě, ale. Aha. Armor Destroyer. Až budeš mi armor řekni. Ne. Já tě ho sundal. Kamu, Crystal Bazooka, Shoes, Radioactive Crystal. Jo. Řekni mi, až budeš mi to, pohodě. Jaký brnění. Dobře no, tak. Já ti ho rád sundám, pryč. Před začátkem, jo? Počkej. Tak. O, další tá, krystalová voda, pecka. Já už mám stack, jo, hej. K čemu mi to je? To jenom to lidí a Black. Jako musím říct, že zajímavý věci z toho padají, což já jsem rád. Far protection, brnění to vyhodím, proč bych to někam... Nechci, že jo? Nechci, k čemu? K čemu? Proč bych to dával tobě, že jo? Ty si to nezasloužíš. Kámo, musím říct a musím se pochválit, že poprvé po dlouhé době já jsem tady jako první. Na konci. Takže díky bohu za to, jsem na konci. Ty jsi na konci? Jo. To znamená, že já už nemůžu pokračovat, nebo že to můžu dodělat? Můžeš, no má, dodělej to, já jsem ti tady obylem zničil lucky block, takže si jo, můžu vzít ten... Kámo. No? Dostal jsem tady lucky block, který je enchantovaný. No. Aha. Možná jestli to, co dávalo ten enchant? Dobrý, ne, nic. Ty jsi to podělal, co? Ne. Jo. Diamantový bloky, stack. Nice. Tak jo, ok lidi, tak počkám asi na bozy, jo, za chviličku asi uvidíme, co tak všechno jako z toho dostal. Ale my jdeme ještě kouknout teda na tu věc ohledně toho Laser Xu, kde momentálně bychom si ještě měli kouknout na to, co v podstatě ty pistole dělají a i ta věž, co dělá, takže jdeme se na to kouknout. Ok, už jsem zase tady, takže hej, teďko si ukážeme, jak to v podstatě všechno funguje. Prostě takhle už momentálně můžete vidět, že to mám momentálně na sobě, takže hej, jdem to zapnout. Tady nastavím, že chci být červený tým.
a mám červenou, hej, a vidíte, jak tady tohle to problikává trošičku, nebo je tam zelená barva, nebo tady vidíte, že červená, takže to značí, že jsem červený tým, což je prostě pecka, a v podstatě tím, že bych to měl takhle hodit, nebo počkat, jo, nabil jsem si, pohoda, takže já můžu momentálně teďko střílet do svého protivníka, který je teda v modrém týmu, já jsem v červeném, on je v modrém. Jenže já tady nikoho nemám, takže jak to udělat? Prostě jdeme si zapnout tu naší věž, aby jsme si teda mohli něco zahrát. Jo, ještě bych možná mohl vám ukázat, jaký to dělá v podstatě zvuk, hej? Hej lidi, to musím potom vyzkoušet smaky, ty kráso. To bude řádná pecka. OK lidi, momentálně teda jsem teda před tou věží, jak ji vidíte, momentálně tady takhle mám hozenou. Ale co se stane, když to teď momentálně nahoře tady zapnu? Zapnul jsem ji, krásně už momentálně teďko tady jede. A co tak vím, tak bych měl po ní vystřelit a ona by se teda měla nějak jakoby zapnout. Soráč lidi, já jsem si neuvědomil to, že ona v podstatě to měla být z druhé strany, takže omlouvám se, z té první strany, jak jsme to tam momentálně viděli, tak tam byl jenom prostě znak toho Laser X. Nicméně, takhle to máme a v podstatě teďko mi můžete, když to vystřelíte. Vidíte, že momentálně se tam objevila jednička, což značí to, že v podstatě tady tahleta věž má několik módů, ve kterých si v podstatě můžete s kámošem nebo sami něco zahrát. Máte tam celkem 10 režimů, ale mě osobně asi nejvíc zaujal ten třetí, takže my si na něj asi momentálně teďko půjdeme kouknout. Nastavíme si tam teda třetí režim, což máme momentálně takhle nastavený. A v podstatě jde o to, že my musíme trefit červený světlo, ale ne zelený, takže prostě musíme si dávat pozor, musíme být pohotoví, se celkem zvědavý, jak dlouho to bude trvat, takže jdem se do toho vrhnout, takhle to potvrdíme a uvidíme, co se sakra bude dít. Hele, teď to máme. OK, teď se to asi spustilo. Červená, OK, trefili jsme ho. Zelený ne, ne. Zelená taky ne, postřeh ty kráso, pojď. Červená, yes! Je to tam, ještě tak vám to můžu ukázat i takhle. A já jsem to nedal. Víte takhle, že mám moje osobní score. Já jsem se tady spíš soustředil na to, abych vám to ukázal. Nevadí? My si to můžeme potvrdit znova, dáme si to znova. Tentokrát vy to uvidíte teďko všechno, jak si i střílím. Hele, červená, yes, je to tam. Co dál? A zase červená. Pojď, červená, yes. Ty teď máme nějaký štěstně tu červenou. Ne! Tak vidíte to, prostě mám špatný postřeh. No tak viděli jste to sami, jak momentálně ta věž taky funguje, musím říct, že těch 10 modů jako je docela zábavných. Já jsem se si teďko tady ještě nějaký zkoušel a opravdu jako musím říct, že pokud máte rádi podobné jak nějaký věci, nebo jestli si prostě chcete zahrát se svým kámošem, tak je to fakt super věc. Já bych možná mohl podotknout, že v podstatě v tom setu, kde máte v podstatě tady tuhle tu pistoli a tady tohle ten bot, tak tam v tom setu máte dvě pistole, což je pecka, protože vám stačí právě jenom jeden box, ve kterém vy v podstatě máte věci pro oba dva, takže hej, to je docela dobrý, ne? Takže abych ještě jednou připomněl, dole v popisku videjka máte odkaz na tyhle ty blástry i na tuhle tu věž, kterou jste momentálně teď mohli vidět. No a my se jdeme dát do posledního fightu mezi mnou a Bozim. No, dobře, jdem se na toho vrhnout, protože Bozi už tady momentálně je jako čuštěný, co má momentálně na sobě. Jo. Takže ty můžeš lítat. Pěkný jo. Tak já můžu lítat taky jo. No tak jo no. Dáme si... Jo. Cože? Počkej, ještě nefightíme kamaráde, ještě ne. Tak já si dám tady Ultimate Crystal Drink, když ty jdeš na to takhle. No, no to dej, se no. Líbí. Dej no. Tak si dám krásný jablíčko. Tak já si dám taky jablíčko. Lucky poťák. Kamo, já mám... 10 řádků srdíček. Strange poťák. A jo, tady na tebe hodím takhle Armor Destroyer, jo? Nehodíš, tak, no. jsem se netrefil, nevadí. Myslím si, že se to můžeme dát asi, no. No, já jsem se taky netrefil. Jo. No, to moc nepomohlo, co? To se mi teda moc nelíbí. Kde seš? Nevadí. Jdu za tebou, pozitíme a jdeme se to vrhnout, jo? Mhm. OK. Ubírá ti to něco? Ne. ale ničím ti aspoň armor, což jsem rád. Pojď, kámo. Pojď! Proč to by nic neudělal? Vypadni!
Kámo, zhebneš už? Ale mi to neubírá nic, chápeš? Mně taky ne! Tak co to je? Víš co, já to udělám jednoduše. Ne, já to udělám jednoduše, kde seš? Nic ti to neudělalo? Ne, ty jsi nic udělal. Já jsem taky po tebe hodil ty bomby. Jo. Proč nám ani ty bomby nic nedělají? Proč mi zmizel armor? No já jsem tě ho zničil. A mám jenom ten jeden, který prostě mi dává všechno. Lidi, musím říct, že tyhle ty... Já se nemusím hýbat jako. No, nemusíš to. Tyhle ty lucky bloky jsou jako dost OP, no. Takže jako, myslím si, že náš... Jo. Myslím si, že náš fight skončil jakože nerozhodně, protože ty kráso, my to nemůžeme rozhodnout prostě nějak. Pocem ale už! Jaký ty furt utíkáš, ty kámo? Sundej armor a jdem do bitky. Dobře. Já ale žádný armor nemám. Ty nemáš žádný armor? Ty jsi z toho nevšim? Jak to? No aha. Podívej, nemám. Ja, tak já už taky ne, ale. A stejně mi to nic neubírá. Co? Proč? Já jsem tady úplně nahej. Dívej, já, nejdu já. Ani vidět. Si ti zdrhnu. A já? Co? A jsem já vidět? Ne. No nevadí lidi, tak já myslím, že pro tohle videjku to asi bude stačit, protože přece jenom... Nevyhrál vůbec nikdo, nevím prostě jak to rozhodnout, napište do komentářů, kdo si myslíte, že vyhrál, protože oba dva jsou měli peckový věci, já mám takovýhle epický sword a bazooku, Bozy má zase úplně jiný věci, ten měl zase armor. Vyhrál jsem! Tak to vidíte, no to je hrozný, tak Bozy teda vyhrál, no. Dobrý, ne. Férově, jo. Podvodem, samozřejmě, jako vždycky, ne. Aha, cože? Ne, já jsem legraci. OK lidi, to bude však všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like. A my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Díky Bozy za kill a mějte se. Tak jo, čus. Čus.